týmu, protože Mascherano, který se střelil Švajcarka před chvílí, už má žlutou kartu, totéž Agüero. Tentokrát se bude hrát na stranu druhou. Miller a De Michelis. To byli ti, mezi jejichž hlavami kříslo. Primárně byl ale odpískán Millerův faul na Zabaletu. No, se Schoensteigerem to nevypadá dvakrát dobře, což není příjemné ani vzhledem k následující střelbě, eventuálně následující střelbě pokutových kopů. U postranní čáry už je připraven Kevin Grosskreutz. Filip Lahm. Schoensteiger připraven k návratu. Doktor Miller Wolfhard dělal, co mohl, aby zastavil krvácení, a Grosskreutz si zase bude moci sednout na lavičku. Určitě by si rád pár minut zahrál, vždyť zatím, jak se také sklidově říká, nedostal čuknout na mistrovství světa. Všechno prosadil na lavici, ale zásah do týmu by to byl velký. Lahm se musel otočit kolem Palacia. Německá lavička na nohou. Držení rukama. No, to je jasná žlutá. Schürrleho centr, Götze! Dává gól, Německo vede 1-0! Schürrle pláchl po svém zvyku po levé straně, konečně se dostal do pohybu a našel Götzeho. Zlatá ruka Jogiho Léva. Zakřičela si určitě i paní Merkelová. Ale pořádný hukot je především v Okoze, kde jsou němečtí fanoušci. Výbornou práci odvedl Schürrle. Zaměstnal hned tři argentinské hráče, ale ani jeden mu nedokázal zabránit v odcentrování. Za De Michelisem se najednou zhmotnil z ničeho nic Mario Götze a poradil si se zpracováním, se zakončením a taky s Romérem. Takže Německo vede 1-0. Vynikající akce ze strany Schürrleho, skvělá i podání Maria Götzeho. Argentinci vymyslet nějaké hodně rychlé kouzlo, protože do konce druhé části prodloužení 6, možná 7 minut, to podle toho, jestli se bude nastavovat. Boateng, Lahm. Garay
Aguero neměl nárok tentokrát proti Humosovi. Na slzy ještě nějaká chvilka je času. Rocco. Jeho centr poposunul alespoň o pár metrů cross. Messi zase se po poměrně dlouhé době připomněl, že vůbec je na hřišti. Garay. Gese nedosáhl. Rocco. Krásný centr. Palacio přeběhl balón. Těžko říct, proč byli a nestřílel, protože byl na nějakých 17 metrech a měl, jak se říká, nalito. To Götze vystřelil před malou chvíli. V podstatě ve dvou přehráli pět obránců Němci při gólové akci. Bilia. Neuer opět venku z brány. Poradil si znamenitě. Rocco teď chybí na levém kraji obrany, ale Özil nikam nespěchá. A pomalu tedy vyšel ze hřiště. Faul. Götze si pomohl nedovoleně proti Gagovi. Deset metrů za půlcí čárou, tam Messi moc platný nebude v současné chvíli. Rocco. Zrovna Lionel Messi, který není nějakým extra hlavičkářem, se opřel do vysoké svíce, která padala někam mezi penaltu a hranice pokutového území, ale Neuerovu bránu přestřelil. Mario Götze začínal v základní sestavě na mistrovství světa. Posledně z ní vypadl a stal se z ní střídající hráč, ale na to všechno teď určitě zapomněl. Na německé dveře před Neuerem ještě přijde Závora, totiž per Mertesacker. Götze vyhrál hlavičkový souboj, Rocco. Neuer ani nemusel vybíhat. Mascherano, druhý souboj v řadě, vyhrál i v samotném závěru prodloužení. Z mého pohledu určitě nejlepší Argentinec na hřišti. Müller. Vymotal dvojici bránících Argentinců, ale přihrávku nezvládl. Chudák per Mertesacker tak rád by na chviličku na hřiště, ale nemůže. Pořád se nepřerušovalo, až teď mu udělal Bene Mesut Özil.
právě Özil pustí Mertesakra na poslední vteřiny na plac. Samozřejmě, že Mertesakr si stoupne někam mezi Hummelse a Boatenga. Tam je jeho životní prostor. A už jde nahoru a vyhrál hlavičkový souboj. Mascherano. Po Garajovi. Neuer nechce hrát. Tak kolik to bude? Všechny zraky se upírají ke čtvrtému rozhodčímu. Zjevně trošku problém s čísly. Podařilo se. 2 minuty. Tak zní verdikt o nastavení. Mascherano, kde ten bere síly? Vůbec nechápu. Messi. Faul. Schweinsteiger podle všeho ještě skřečí, taky toho dneska absolvoval, až to hezké není, ale fauloval bez diskuze. Romero se hlásí Sabajovi, jestli má jít do pokutového území nebo ne. Trenér ho víceméně ignoruje nebo nevnímá. Teď už Argentincům nic jiného nezbývá než risk za každou cenu, protože tohle může být poslední opravdu dobrá gólová příležitost. Jenom aby Němci nemuseli ještě tenhle poslední velký zátěžový test absolvovat v 10, protože Schweinsteiger už opravdu nežemele z posledního, tam byl někde před 30 minutami. Jede na vzduch. Syník teda překvapivě zkoušel přímou střelu a upřímně řečeno, vzhledem i k dnešnímu výkonu, některá překvapivě vysoko přestřelil. Marná sláva, ani semifinále, ani finále nebyly jeho zápasy. Jakoby na něm až moc ležela tíha lídra argentinského týmu, který má mužstvo dotáhnout k titulu. Nepřesný výkop Romera dokázal ještě Rocco udržet na hřišti. Oh. Zabaleta si asi připsal poslední nedovolený zákrok. Ne, ano, je to tak. Schweinsteiger už se nemusí zvedat z trávníku. Muž, který byl v posledních minutách bit jako žito, se může s kolegy radovat. Německo získává titul mistrů světa. Po bronzech a stříbru v posledních 3 ročnících fotbalového šampionátu konečně Němci zase sáhli na zlato a Lionel Messi do své velmi bohaté sbírky
ten vůbec nejdůležitější úspěch a nejcennější trofej nepřidá.